Ne. Ne. Já pojď, co to už jedna má. Výborně. Ne. Já mám vajíčko. A co ten? Pojď. Mamo, pohážu si s tebou ne. Já společně spavím. My už se můžeme sníst. Kovabaj? Mám! Vidíš, nemusíš si kovabaj, ty vole! Kam máme? To není nějaký, já to nějaký, já to přesto našla!